Takže čo vlastně, mé jméno je Flampy, já jsem Dalšura a tentokrát jsem tu opět v splachování. Tak a dneska budu splachovat teda jenom na jednu postavě. Můžu teda kouknout aspoň na ostatní světy, kde budu splachovat příště. Maximálně si sem hned můžu hodit něco, což na S13. Ta se splachovala vlastně minulý týden. Můžu si kouknout na S16, tam taky můžu hodit do vecka. A když se tu postavu dostával, tak bylo spláchnuto. A na V7 vlastně tam nemám a na S13, kterou tady, teda na S3 a S17 taky teď se splachovalo nedávno, takže maximálně budu teď splachovat tady. A moc teda tomu nevěřím, že něco spadlo. Z minulého splachování padlo ten epic, což je na do hezký epic i se slotem byl, takže super, ale teď tam hodím tenhle ten epic a budu teda doufat, že něco padne. Sorry za face, ale tak doufám teda, že ty kříkám něco padne. Tak já si jdu zakrýt oči a 3, 2, 1, teď. Tak co to bude? Shit je to samozřejmě. Nasrát si tak a nic k tomu nic zařezít nemůžu, no. Jinak teď budu natáčet se chvíli let's play s Hardem, takže jako s Hardem, s Hardovy LP, tohle myslím. Takže myslím, že to zítra nebo v neděli vyjde teda. A pravděpodobně teda ještě natočím jedný let's play, ať to zase na tři, na všechny víkendový dny, jako pátek, soboty, neděle. A to teda všechno z toho videa, zatím se mějte a čau.